jsme chtěli počkat na 8 hodinu. Jo, no ne, tak my jsme vás viděli ze zhora, tak jo. Pojďte dál, ale upozorňuji vás, já jsem poslouchala ty vaše pořady v rádiu, jo. Ano. Tady není nic nachystané. Tady prostě padáváte do mýho běžného, velmi hektického pracovního dne. Takže tady dejte pánu vodu, no a vy, jestli teda chcete fakt vidět, co dělám, tak, ano. Tak pojďte. Tady pracujeme, bydlíme tamhle o dům dál. Jo, co tady? Tady to je kancelářská budova, kde sídlí všechny naše firmy a kde pracujeme, jinak bydlíme někde jinde. To si neumím představit, že bychom bydleli pod jednou střechou s firmou. To právě vůbec není přezvěst, to si každý myslí, ale to mi věnoval můj tchán ke 40. narozeninám, protože prostě ví, že mám Prahu ráda. A když mi bylo 40, tak to jsem kandidovala do Evropského parlamentu. A to nechal opravdu namalovat od nějakého malíře obraz pro mě. Takže jenom velmi stručně, jak jste se rozdělili ve službě na ty dva dny na Vánoce? Já jsem čtvrtek dohodla. Já jsem pátek. Jo, tak super. Terezo, vy si berete dovolenou. Jste místo předsedkyně suverenity. Ano, přesně tak. Jana. Eva Morávková a zároveň navrhovatelka paní Bobošinkové na kandidátku na prezidentku. Aha, tak vy jste to vlastně spunktovala všechno. Přesně tak, no. Tak paní Bobošinkovou navrhla, pak jsem si odskočila do porodnice a čekali jsme, co se stane. A nemá ten minko, který to má tak 3,5, jo? Ne, to nemá, to má asi 2,6. 2,6, no, to je prcíček. Evi, musíme jet, papíry jsem vám dala. Jo, děkuju. Kdyby cokoliv, tak jsme na telefonu. Jo, jsme na telefonu. Je obrovský štáb, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane Šobre. Dobrý den. Dobrý den, tak my už se známe, dobrý den. Ahoj. Ty jsi moje záchrana, která ze mě dnes udělá člověka. Napalte tam, že jsem neodešla na Vysočinu ani do Londýnský. Dobře, adresně to tam. A naprosto adresně. Míšo, no. Nažavte si počítač, protože vy v počítači, já jsem vám ty spoty přeposlala. Vy v počítači upravíte podle pokynů Vaška ten spot a dáte to tamhle pánovi do čtecího. Budu říkat, co si myslím a dělat to, co říkám, jinak bych to nebyla já. Prosazuji svobodu a prosperitu České republiky. Podporuji parlamentní demokracii. Usiluji o ochranu soukromí a o tržní ekonomiku bez dluhů. Jsem pro malý a efektivní stát. Budu říkat, co si myslím a budu dělat to, co říkám. Jinak bych to nebyla já, Jana Bobošíková.